Začal, že dneska jdeme nakrmit svého psíka. Wow. Můžeme pohled. Hladím, já hladím psa. Ještě jak se musím do ukrání. Když máme nakrmit psa, nakrm svého psa. A jak jako? Stop, Sarex. Jo. Volám se. Jo. Tak kam jde Rex? Musíme dát nějaký jídlo. Musím dávat. Ne? Musím dávat. Já se z toho bránu. To je bránu. Taková majka. A co bychom tady mohli zbavrat tu věc? Ještě bránu. Kdybychom se zvýšili ještě, můj ohrom ještě dvakrát tak větší tohle. A to by bylo drahý hrozně. Jsme se nemohli dovolit. Ne, my nemáme zlatě. No, co to dělá? 3 hodiny? A to bylo to... No, ale to jsme ještě asi mohli. No, tak jo. No, to je furt, hodí furt to, jak se to. Já nevím, jak mi tam být i na to, jak mají. Můžu to kleknout, tak se jde, aby mi stav psarek. Můžu na někoho jiný psa, kámo. Kámo, ne, se na to nějaký. Sedni a poprav. Jo, hustý! Tak to se mi nějak líbí tohle. Sedni a poprav. Hustý. No, co umíru to je? Mám dát papa? Je to asi se objeví to papání, až bude mít hlad. Jasně. Zatím byl jsem šťastný, že se nemohla dělat. Naše první zvířátko je pejsek. No tak to je dobrý. Co mi tušil, že jako naše první zvířátko bude pejsek. Co mi tušil. To chrápe jen tam možná. Necháme pracovat i kurky, tady ty vodu. A tohle jsem myslela, aby to pracovalo. Takže nesadíme ještě tady. Tak, no. Tak si dělat, jak je na tom silo? Jo, nebo silo. Tady je to vlastně. Nemáme lexíka. Nechodí dokonce rychlejiš než normální lidi, jako báby a takový. Báby. No, co to je tohle? Je to třeba 3 hodiny, no. To jako spuknout je to nějak bez toho ještě. To je ale na to pak jako skoro 4 hodiny, no. Co pustíme, no? Teď tam čeká, oh, já nechcem pustit. Nepustím. Celá. Tak dá něco prodat. No to popojeme, prodávat. Mm.
No, jsme to zasnovali. Máme, tohle můžeme koupit. Prosávku koupíme. Dva kusy, jako 400 prosávku. Pak dáme i jablka. Dobrý. Krmivo pro prasátka. Lze použít na vepří. A já bych chtěl prasátko. Jsou to zvířátka. Tak to je... Ano, to je hovno. To je hovno. Tak to je hovno. Aaaa, co se načetlo? What the hell? S takovým magou, já se nikdy nekdybím u nějakých lidí. To je jedno. To je jaký hofon. No, dneska by to pro dnešní video stačilo. Možná ještě tak pro dnešní videí. Ve hrybám krátky hovodáka. Zvuky mají to takové hotové, ale jsme dneska nějaký takový postižený, tak se to. To je to možná jako. No tak. No tak, nekakej. Písek nemá hopovat třetí krok. Ty už mám třetí krok. To je vážně velký, ty kdyby. Velká farma, ale to je vážně velká. Ty máme obrovskou farmu, ale. Já ho fan, co chci hodit. Ty máme jako hodit, to máme možná. Tři hodiny. Je to zase, abyste se nekakali. No, pejsek Hafan je šťastný, tady máme pana Hafánka. Oh. To je T-Rex tohle, ten lítá na vzduchu. To je jako vážně T-Rex, tam se ničí, teď si to bude teď kozí. Ha, to je šťastný, ne, dneska, ne, proč, nic, ne, nebo. A teď ten barák k ničemu, ale bych ho zabouval. A teď to nepracuji, koupit, ale nedostal jsem hnojiva. Co jenom koupit hnojiva? Nemáme pracháky, ale nemáme pracháky. Tohle posajeme, tak to hned vyroste. Já to nechápu. Dobře, jdeme to zase, tam máme nějaké zvířátka. Že... Tady máme 34 tisíc, kámo, kámo. Co to je normální? 8 eurovej, kámo. Cože? Chrotačku. Co je najmou, ty jo? Co to je? Ne. Speciální nabídka, ahoj hráči Ukrasici. Mám pro tebe důležité novinky. Už brzy, ne. Už burzy. Co? Den, co? Co to je? Jo! To je prasátko. Kup 10 jednotek materiál. Co to je? Škoda prasátko. Ne, nechci. Ne, vrví na prasátko. Nejsem hodně, jo. To prasátko má ráda, ale nemá základ. Jakoby obětnej bůh. Jak
asi se má...